Zoo Olomouc poprvé publikovala celosvětovou plemenou knihu vzácného jelena Siki vietnamského. Tímto úkolem byla pověřena Světovou asociací zoologických zahrad. Stala se tak vedle Zoo Praha jedinou českou zoo, která tuto knihu vydává. Sika vietnamský byl v přírodě vyhuben. Ulovení posledního divoce žijícího jedince bylo dokumentováno v roce 1974. Jak uvedl Jan Pluháček, garant plemenné knihy, naštěstí se v té době již choval i v zahradách. Kniha obsahuje údaje pro žijící jedince v zoo celého světa za poslední rok.